Takže ahoj lidi, tady jsem já Tom a v dnešním videu budu hrát tady s mým kámošem Adámkem. Ahoj. A to je můj nejlepší sledující, protože koukal na každý video a hrozně mě podporuje, tak jsem si s ním připravil video. Jdeme na to! OK, takže takhle jsou proti nám, ale to určitě vyhrajeme. Máme tady 2 boxíky, když tak tady Adámek to ještě ani jednou nehrál, nebo hrál to, ale tak 10 her maximálně, takže ho to i budu učit. To je jasný. Ano. A tady máme Janet a Moua. Jo, a musíme jít pryč, protože nás jinak zabijou. Tady je Arty, ten je na dálku, dáme bacha. Tak. OK, tady nikdo není. OK, tady je málem New, teda Mou, ty vole, já jsem kokot taky. Tady je furt ten Mou, ten dává dobrou bídu. No tak, teď dostane. No a jsou tady ze všech stran na nás, to je hrozný. No tak jsme dead, že jo. To je jasný, do prd! Takže takhle jsou proti nám. Ježíš, tam jsou minimálně 2 Kenji. Ty vogy. Vidíme tady boxy hned ze začátku, ale ten Kenji hned tady nabíhá, že jo? No tak ty kráso. Hej, ty kráso. Hej, co? Tak ten teď je nařezal jak suši, ty vole. OK, takže se tady schovám před tou perlou. Ani jednou jsem nehytl tu perlu, to je jasný, ty vole. Pojď ke mně, Adámku, tady. Ty kráso, jdou na nás, tak střílej. Ježiš, jednou jsem jenom jednou ze 3. Do prčic, kam se to hodil? Ty vole. Tak to se zase prohráli, tak to je na prd. Jdeme další hru, to teď dáme. OK, takhle jsou proti nám. A teď to určitě vyhrajeme. Že, Adámku? To je jasný. Já tady přes zeď rozbiju tenhle box. Hele, je tady dole, pojď na něj. Tak ten má málo. Jo, to jsem ti nahitoval, je Ašelina, no. Dobré, toho ty zbiješ. Hezky. Dobrý, trošku jsem tě ho vyžral, no. No to je jasný. Tak, Emska a Primo se taky mají málo. Jo. Hezky. OK. Já si tady dám boxíky. A poslední tým, jsou u tebe, nebo ne? Jo, jsou u mě, pojď ke mně. Tak, a jdem je zabít, pojď. Já ti je nechám, zabije ty. Jednou je hitnu a jdi na ně. Ty krás. Jo. Ty vole, oni mě hodili do keře. Hajzlové, to je s nimi. Ať nejde na mě, jdi na něj. Tam je, no. Tak co mu je? On utíká. OK, hezky. El Primo. Yes, vyhráli jsme, jdeme na další hru. Ty krásu, Adámek zabil 6 lidí a má 44 000 damage, tak to je hodně dobrý. Ty krásu, 3 pohárky a budu mít 15. rank, tak to teďko dáme. Ty krásu, zase 2 Kenji jsou proti nám, ten na prd. Hodím tady na ten box. Jo. Tak. Tady hitu ten box. Znič ho. Já jdu zatím na ten lap. Ty krása, tady je ten. Já si nemůžu vzpomenout. Hank, no. Hank. Je, doufám, že mě nehitne, ten mi možná dá one-shot. A hezky, on zabil Kenjiho. 1v1, hezky. Tady. Můžu koníček. Pomiluju tě. Ty vole, tak teď jde Adámek na ně. No, ty kráso. Takže tam jsou oba 2. No, já jsem ani... Teď jsem ho hitnul teprve. Tak já jsem dead, že jo. To je jasný. Ty kráso, to je škoda. OK. Jdeme na další hru. OK, takhle jsou proti nám, ale teď to dáme. Teď už chci mít 15. rank, to dáme, fakt. To je jasný. Tak 6. Pojď ke mně, je tady ten Kenji. Aj, a jsem dead. Kenjičku. To je drndák, jdi pryč. No, on ti.
No jdi takhle. Co? Kády ti dal přes zeď. Ty vole. Jdeme na další hru, teď to fakt dáme. Hej, teď to nedáme, aby jsme to dali. Já jsem vždycky řekl, když to dáme, tak se to nedali. Jdeme na to. OK, takhle jsou proti nám. Jsou to boťáci, takže to dáme, ano. Konečně. Kdyby vyhráli boťáci, tak jsme pěkný trapáci. Ano, přesně, boťáci, trapáci, ty vole, my budeme větší trapáci než boťáci. Tak už mám box, tyjo, El Primo, tak jdi na něj, ano, hezky. Tak, tady je Popko a další, jo. Hezky. OK, pohoda. Ty vole. Tady šelina, jo, tu zabiješ. Hezky. Ano. A poslední 2 týmy proti nám. A jak je to lehký, ne? No. Boťáci prostě. Ty krásu. OK, tak. Tady jsou nahoře, no. Poslední tým. Takže ten úplně zabijem. Tady se mi zastavil. Pojď, ty dáš? Jo. Já si nezabiju toho Poka, kurník. Děláš si prdel. No konečně. Yes. Lidi, takže máme 15. rank, kouknu se. Yes. 15. rank, tak se jdeme kouknout do lobíčka. No tady to. Jo, tak kolik pohárků se si dělali? Počkat. 3, 2, 1. Ty vole, ono to neukázalo, smrcký. No, takže. Tak dali se 15. rank, tak myslím, že pro tohle video to stačilo. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a zvoneček a čau! Ahoj.